Takže teda dobrý večer, já jsem teda Michaela Vítková a jsem studentka prvního ročníku magisterského studia na Masarykově univerzitě a v mém příspěvku budu mluvit o výsledcích mé bakalářské práce, kterou jsem napsala pod vedením Marka Skarky. Takže úplně od začátku, co to exoplanetární tranzit je, ten nastává, když planeta přechází přes disk hvězdy mezi pozorovatelem a pozorovanou hvězdou. Díky tomuto přechodu jsme schopni pozorovat pokles toku od přicházející hvězdy, toku přicházejícího od hvězdy. Tady na obrázcích můžeme vidět, jak ta situace vypadá. Na levém obrázku vidíme světelnou křivku, která je plnou čarou. Ta vlastně náleží planetě, která má inklinaci 90 stupňů a je označena arabskými číslicemi. Pak ta světelná křivka čárkovanou čarou, ta náleží planetě, která má inklinaci menší než 90 stupňů a je označena římskými číslicemi. Vlastně z exoplanetárního tranzitu můžeme zjistit hned několik parametrů. Delta F, tedy pokles toho toku, celkový čas trvání tranzitu, což je vlastně doba mezi prvním a čtvrtým kontaktem, a dobu TF, což je doba mezi druhým a třetím kontaktem, a to je vlastně takzvaná doba plochého dna křivky. Pokud budeme pozorovat více než jeden tranzit, tak můžeme určit také periodu. A z těchto získaných parametrů jsme schopni určit, jak poměry poloměrů hvězdy a planety, inklinaci systému a hlavní poloosu systému. Při analýze dat je nutné taky brát v potaz okrajové stemnění. To ovlivňuje světelnou křivku. To můžeme vidět vlastně vpravo dole na grafu, kde je jak křivka, která by vypadala bez okrajového stemnění, a taky za použití různých zákonů pro okrajové stemnění. Jak můžeme vidět, tak okrajové stemnění ovlivňuje křivku ve třech věcech. Mění se vlastně pokles toku, taky se zkracuje doba plochého dna křivky a zjemní se celý ten přechod mezi plochým dnem křivky a zbytkem křivky. A vlastně tady vlevo vidíme reálnou křivku planety HC24b, která byla pozorovaná TESS. A vlastně tam taky můžeme vidět to, jak se mění ta křivka při okrajovém stemnění. A tak nějaká motivace mojí bakalářky vlastně je to, že v dnešní době už máme dostupná data z různých pozemních přehlídek, tak i vesmírných misí, a tady ta data mají nejrůznější kvalitu a kadenci, a proto je dobré vědět, s jakou přesností jsme schopni určit parametry exoplanety a její orbity tady z těch dat. Takže vlastně tady můžeme vidět dole data z TESSu a nahoře jsou data z HadSouth, a obě tyhle křivky taky náleží exoplanetě HadS24b. Takže v té práci jsem generovala exoplanetární přechod a ten jsem potom analyzovala a vlastně zjišťovala, s jakou přesností jsme schopni určit parametry. Používala jsem Python balíček PyLightCurve, jehož logo je tady vlevo nahoře. Simulovala jsem přechod fiktivní exoplanety, jejíž parametry vidíme v tabulce. Je to exoplaneta takzvaný horký Jupiter, o kterých jsme se dneska bavili. Obíhá hvězdu slunečního typu a tento horký Jupiter se teda vyznačuje krátkou periodou oběhu a poloměrem blízkým poloměru Jupiteru. Tato fiktivní exoplaneta má taky své reálné protějšky a například je to VOSP 65b, který má tady dole i jeho světelnou křivku. V bakalářce jsme používali odmocninový zákon pro okrajové stemnění.
A pro lepší přiblížení reálným datům jsme data generovali s různými kadencemi, které odpovídaly jak vesmírným misím, tak pozemním přehlídkám. Vzali jsme v potaz vlastně TESS, Kepler, budoucí misi Plato a z pozemních přehlídek SuperWASP. Do těch vygenerovaných dat jsme vkládali gaussovský šum o různém rozptylu a znova zase, aby jsme to udělali tak, aby vlastně jsme zahrnuli jak pozemní přehlídky, tak vesmírné přehlídky. Jiné druhy šumu, jako například červený, jsme dodat nepřidávali. A takže celkem tady mám nějaký jako souhrn. Pro každou kombinaci kadence a šum jsem generovala několik světelných křivek, kdy ten počet závisel na výpočetním čase. Tady v těch závorkách jsou výpočetní časy pro jednu křivku a tedy vlastně vychází tak, že pro každou z těch kombinací kadence a šumu jsem vlastně to trvalo zhruba 10 hodin a tady těch kombinací jsem měla 12 a celkem jsem teda analyzovala 2340 světelných křivek. Tady můžeme vidět nějaké příklady, jak vypadají ty generovaná data pomocí PyLight Graph. V každém grafu je vlastně napsáno, jakému pozorování by to mohlo například odpovídat. Taky tady v těchto příkladových obrázcích vidíte, že střed času transituje v nule, ale když jsem vlastně generovala ta data pro tu analýzu, tak jsem vlastně jakoby jsem generovala náhodný čas toho datového časového intervalu 12 hodin. Tady jsou stejná data jako z předešlého slajdu po fitnutí. Jsou tu uvedeny vlastně i hodnoty těch fitů, které vyšly. A už tady si můžeme všimnout, že pro rychlejší kadence a menší šumy ty fity vycházejí mnohem líp. Takže pro naše účely jsme fitovali poloměr, hlavní poloosu, inklinaci a čas středu tranzitu. Ostatní parametry jsme nechali zafixovány na vstupních hodnotách. A teda pro poloměr exoplanety ten interval byl od desetiny poloměru Jupiteru až do desetinásobku, což vlastně, když si přepočítáme, tak je to zhruba poloměr Země až poloměr Slunce. Interval pro poloosu byl zhruba desetina té vstupní hodnoty, což bylo 0,77 poloměrů Slunce, což by vlastně znamenalo, že by ta planeta obíhala uvnitř té hvězdy a bylo to až do desetinásobku. Interval pro inklinaci vlastně bral v potaz i stupně, kdyby vlastně k tranzitu nedocházelo. A interval pro střed tranzitu byl celý těch 12 hodin, které jsme vlastně generovali. A proto bych si dovolil tvrdit, že to testování bylo robustní a fitování nebylo procedurálně nějak zjednodušeno. Tady už je tabulka úplně kompletních výsledků. Pro lepší přehlednost a čitelnost jsem ty výsledky vlastně jim dala grafickou podobu a určila relativní standardní odchylky. Taky jsem vlastně dopočítala absolutní hodnoty rozdílů mezi generovanou hodnotou a hodnotou získanou fitem. A ty jsou vlastně tady ty čtyři sloupečky označené deltou. Tady v téhle tabulce už vidíme dopočítané relativní standardní odchylky. Můžeme si všímat, že u 30-minutové kadence a šumu 10 000 ppm ty chyby byly velké. Pro poloměr planety to vycházelo 20%, což po přepočtu je nějakých 14 000 km. A to pro Jupiter teda znamená, že se můžeme dostat až do velikosti hnědých trpaslíků a hvězd, což má dopad na
určení hustoty hvězdy. Pro určení hlavní polosy to bylo zhruba 45%, což jsou zhruba 3 poloměry slunce. A tady ta chyba může vlastně hrát roli, když se rozhoduje o obyvatelné zóně. Pro inklinaci vlastně všechny ty výsledky byly určeny s chybou menší než 1%. A tady tyhle hodnoty jsou vlastně teda průměrné, takže to znamená, že teda spousta těch výsledků byla jak horších, tak lepších. Tady už se dostáváme ke grafickému znázornění. Nejdřív teda poloměr exoplanety. Vidíme poloměr exoplanety v závislosti na šumu vlevo a vpravo v závislosti na kadenci. Generovaná hodnota je znázorněna tou šedou čárkovanou čarou vždycky. Tady si teda všimneme, že teda u té 30-minutové kadence a šumu 10 000 ppm ten průměrný rozdíl výsledku od skutečné hodnoty je zhruba 0,02 poloměrů slunce. Taky si můžeme všimnout, že při rychlejších kadencích a nižších šumech se ta přesnost zlepšuje. A taky tady při šumu 200 ppm vlastně nezáleží, jakou použijeme kadenci. Tady teda je ještě grafické znázornění pro poloměr, pro tu absolutní hodnotu rozdílu. Tady je zase v závislosti na šumu a na kadenci. A tou čárkovanou čarou je znázorněn nulový rozdíl. Tady už se dostáváme teda k hlavní polose. Tady už budu v dalších slidech jenom ukazovat vlastně ty absolutní rozdíly mezi generovanou hodnotou a hodnotou fitu. Takže zase vidíme v závislosti na šumu a na kadenci. Takže tady můžeme vidět ten rozdíl, ty zhruba 3 poloměry slunce. A zase můžeme vidět, že při šumu 200 ppm je vlastně jedno, jakou použijeme kadenci. Tady máme inklinaci. Tady vlastně si můžeme všimnout, že ta nejistota určení nepřekročila půl stupně v žádném z případů. A vlastně tady si můžeme všimnout, že zase jsme při šumu 200 ppm dosáhli nejlepšího výsledku, ale už to není úplně tak jednoznačné jako u poloměru nebo hlavní poloosy. 2 minuty. Tak, to jsou poslední 2 slidy, takže čas středu tranzitu. Tady si všimneme, že vlastně jak dvouminutová, tak minutová a 25-sekundová kadence jsou dost podobné v té přesnosti. A jediná odchylka je zase ta 30-minutová kadence a šum 10 000 ppm, kde ta odchylka vycházela nějakých 30 minut. Tak. A teda shrnutí. Takže můžeme teda říct, že parametry získané z dat s 30-minutovou kadencí a šumem 10 000 ppm mohou být velice zavádějící a pro určení poloměru byl ten průměrný rozdíl od skutečné hodnoty s rozptylem nějakých 0,02 poloměrů slunce, tedy těch 14 000 km, a tento získaný údaj by mohl výrazně ovlivnit pozdější charakterizaci exoplanety. Pro hlavní poloosu to byly 3 poloměry slunce a tato chyba určení by mohla ovlivnit vlastně určování obyvatelné zóny. A pro čas středu tranzitu to byly teda 0,02 dne, což odpovídá 30 minutám a to by mohlo ovlivňovat nějaké plánování, pozorování téhle planety. Taky můžeme říct, že parametrů dat šumem 200 ppm lze vidět, že nezáleží na druhu kadence. A vlastně inklinace byla určena s nejistotou menší než 2% ve všech datových sedách. A teda tak nějak do budoucna v řešení tohoto problému by bylo vhodné dále dodat, určitě přidat červený šum, růžový šum nebo nějaké tady tyhle věci a taky použít jiné fitovací procedury. Tak a já vám děkuju za pozornost.